vás další videa, mají jméno Fredbear, dneska to máme, ukaž se, posta. A tady tohle je naštvaný Jumbo. Počkejte, já nevím, jestli to vidíte. Teď se čkat. Tam Jumbo, asi nevím, jestli to byl Jumbo nebo to, ale rozmlátil počítač. Ne, to nebyl Jumbo. Teďka mu to dá connecting. Počkej, jo, a už to byl vidět. Počkej, já neslyším. Teďka mu to dalo connecting. Možná nic nevidíte, tak já to když to kupuju. Jo, tohle je ono. Teďka koukejte, jak ten chlap vyleze. No tak už vyleze. No a tady máte video, že jsme volali.